You are listening? Yeah. Okay, okay, thank you. You are a good guy. This is, you know, come. This is my vision, emotions. Emotions and there are more emotions. Like everybody is smiling, you know, we have to smile. Very okay, good idea. Okay. Smiling and emotions. Carrots, happy, yeah. And we sell it. Big emotion. Yeah. Big smile and emotion. And here is the second. Stop. The second one. Testa Billy. 20 minut tady na vás čekáme, kde jste byli? My jsme se ale volili trošku vyčurat. Tak jo, zařadit. Počkejte. Tady chybí mrkev. Kde je mrkev? Halo, ptám se, kde je mrkev? Kde je mrkev? Tu jsem. Kde jste byli? Tu jsem. Prepašte, ten kostý se mi zběhol. Tak jo, zařadit, připravit. Tohle by se v Břeclavi nikdy nestalo. Tak jo, připravíme se. Pojedeme ostrou. Co je za tohle? Kdo ho sem pustil? Pán Bodaj, čest práci, Barandov. To jste? Vole, my tady točíme, zmizte! Ukludni se, tajtrlík, já jsem otátok. Len si voláče vybavím, dobré? Minutka, dobře, můj hochu. Já už nevěřím vlastním očím tohleto. Nevěř. Hrášku! Co tam děláš, Hrášku, co jsem ti řekl? Zlatýk, čo tu robíš? Ty se pýtám. Ha? Čo si mi nič nepovedala, že my nemáme tajnosti? Pojď pekne domů, zeberem si to. Toto je robota na hambu světa. Pojď pekne. Ty jsi si cucla? Trošku. Bystro? Jo. Dorici. No! Herinka, dočkaj! Dočkaj! Toto je tohleto. Co to zase děláte, maminko? No nic, přestávka 15 minut. Heri! To jsi mrkla, mrkvička má. Dorici, to je prhlava! Herinka, mrkvička, tu jsi ty. Nehaj ma, jít preč za tou druhou. Ale prosím, ta pekne, já jsem to len škádlil. Však já si ta hned poznám, ne? To se nedá pomýlit. To myslíš naozaj? A prečo si se mi ty zatajula, ha? Prečo si mi nepovedala, že ty hráš ve filme? V reklame. A čo? No tak, jsi moja hvízda. Není som hvízda, som mrkva. Víš, že si to sekne? Fakt? Myslela jsem, že sa mi budeš smiat? Aj všetci. A hlavně koza vyčaptaná. Ale prosím to pekne, už jsem to viděl v horšem mundúre. Som chcela, aby to bolo prekvapení. Že volá, čo zarobím a kúpime si dačo romantické. Cínidla. Cínidla na zadné sedadla, ano. A včil to nejde dole, škrábe to, teplo mi je, já se na to ale môžem vykoslať. Ale už to nemôžeš nehať. Ty to musíš dobojovať. Pekne zarobíš penášky a kúpime si volačo romantické. Půjdeme na dovolenu, nebo čo? A nikdo sa o tom nedozví. Čo sa nikdo nedozvie? Nič sa nikdo nedozví. Čo sa tam máš? Blažková, čo sa tam máš? Nikého, hýbajte snory do Rici, tam odkiaľ ste došli. Aké snory, čo však ja som na hryboch, čo? To čo je? Okruhu začína. To čo je? Idem sa tam kúknuť. Ne, Blažková, Blažková! Zdechajme se a no do Rici. Akce. A je to v keli, Blažková, všetko vykeca. Necháme sa prekvapiť.